společné prvomájové memorandum proti výstavbě paroplynové elektrárny společnosti RWE podepsalo na obecním úřadě v Mochově 8 starostů a také zástupci několika občanských sdružení. Společnost RWE totiž plánuje výstavbu elektrárny na okraji obce Mochov v těsném sousedství Čelákovic. A tomu se přilehlé obce brání. Jako první přišlo s iniciativou proti výstavbě vedení Čelákovické radnice. Celá tato velká iniciativa vznikla z popudu Čelákovic, s tím, že v Čelákovicích jsme zřídili komisi proti paroplynové elektrárně, do které jsme přizvali zástupce okolních obcí, občanských sdružení i občanů, které spojuje právě boj proti paroplynové elektrárně. Takže na základě toho všeho vzniklo memorandum, májová výzva a spolupracujeme všichni společně, převíme, že společně budeme mít sílu proti tomuto velkému projektu bojovat. Proti plánované elektrárně se kromě Čelákovic postavili také starostové Břežan, Jiren, Lázní Toušeň, Nehvist, Přerova nad Labem, Vyšehořovic, Záb a samozřejmě Mochova. Proč se proti elektrárně bouříte? Ten hlavní důvod je vlastně zhoršení toho životního prostředí tady, to znamená emise oxidů uhličitých, emise oxidu dusíku, vodní pára, hluk. A přece jenom jsme v rovině, to znamená, jakákoliv stavba tady působí tak trochu neesteticky. Podle prvotních odhadů, které prezentovalo RWE v Čelákovicích cirka před rokem, by tato elektrárna měla spotřebovat za den 5% celé spotřeby celé České republiky. Což je prakticky, jako kdybyste spálili plyn, který spotřebuje celá Praha na místě o velikosti 200x300 metrů zhruba. Paroplynová elektrárna by měla stát 800 metrů od nejbližší obytné zástavby a pouhých 400 metrů od zástavby plánované, kterou má město Čelákovice již ve svém územním plánu. Máte oporu i v občanech žijících v regionu? Ano, občané vyjádřili svůj názor nejenom v komunálních volbách, ale zároveň i v petici, kterou podepsalo už několik tisíc spoluobčanů. Starostové věří, že jejich aktivita bude úspěšná a společně výstavbě paroplynové elektrárny zabrání. My jsme zatím to zablokovali tak dobře, aby žádný, řekněme, procesní úkon k tomu, aby vůbec mohlo být zahájeno, nebyl. To znamená, není změněn územní plán a tak dále a tak dále. Čili myslím, že jsme na dobré cestě tomu zabránit.